Život je plný omylů, polopravd a mýtů. Některé odhalíme záhy a některé si sebou neseme po zbytek života. Jsou však i lidé, kteří se s touto skutečností odmítají smířit. My dnes jednoho takového člověka navštívíme a pokusíme se mu jeho problém vyřešit. Ano, tak tedy jedná se o takový, řekněme, pseudoproblém, kterým já se přiznám, se zabývám už dost dlouho, pořád mi vrtá hlavou a já se s ním nevím rady. Podívejte, jak krtek vlastně dělá ty hromádky, jo? Jak on nám tu zem v té zemi rýje. Tak na tuhle problematiku samozřejmě největší autoritou je ten známý roztomilý Millerův film o tom krtečkovi, jak si šel kalhoty a tak dále. Že jo. Tam vždycky se objeví na louce hromádka, jo? Objeví se hlína a vyleze krtek. A teď jak to ten krtek vlastně dělá? Já jsem si původně myslel, že to dělá lopatičkou, že jo, jako v tom filmu, což je nesmysl. A vůbec o této problematice panuje v naší veřejnosti dost zakořeněný mylný názor, no řekněme rovnou předsudek. Protože jak to ten krtek vlastně dělá, nikdo neví. Vydáváme se tedy do ulic zjistit, jak to s krtkem a s jeho hromádkami skutečně je. Dobrý den, můžu se vás zeptat, víte, jak dělá krtek hromádku? No, vyleze ze spoda ze země a nad hlavou se mu vytvoří. Vím. A můžete nám to říct? No, že vyleze ze země a hromádka je udělaná. Jak dělá hromádku, vytlačí zem ze zdola nahoru. Ne. Jako nejsem si jistý, jak to dělá. A vy? Nejsem taky. Nejsem si jistý. Děkuju. No, tak zkusme si to konkrétně představit, jak nám ten krtek vlastně pod tou zemí funguje, ano? Tak, zdraví. Tak, on takhle má ty přední, vlastně takový tlapičky, takový lopatičky, že jo? A teďka s nima maká. Ivan Mládek o tom má písničku, jaká je to paráda, když jako krtek za záda tu hlínu hází, že jo. Samozřejmě, tak já si vzpomínám, když jsem byl ještě mladý a chodil jsem do plaveckého oddílu, tak nám trenér říkal, musíte tu vodu házet za sebe, rychle házet tu vodu za sebe. Přesně jako krtek. Takže ten krtek, on nám vlastně v té hlíně plave, že jo. On hrozně maká, plave toho kraula a tím je dáno, že vlastně on tu hlínu háže za sebe. A teď si představme, tak on kdyby jako měl tu hlínu vyhodit na povrch za sebe, on ji musel couvat v té zemi, aby ta hlína, kterou za sebe háže, aby se objevila nahoře na tom povrchu, což je nesmysl, určitě krtek necouvá, protože když se takhle hrabe, tak se jde dopředu. On tam prostě tu zeminu rozrušuje a háže za sebe. A teďka nastává ten problém. Jak je to možné, jo, že krtek nám vlastně plave tou zemí na povrch a najednou se před ním nahoře udělá taková hromádka. To je pro mě záhada vesmíru. No, je to divný, no. Protože to postupně vyhrabává asi a kupí se to tam. Nedělá. Asi tak, že jí tam Zdeněk Miller namaloval. Děkuju. Dobrý den, prosím vás, já bych potřeboval takovou informaci. Nevíte náhodou, jak krtek dělá hromádku? Nezlobte se, my jsme sice veřejná informační služba, ale takovéto informace neposkytujeme. Musíte se obrátit na někoho jiného. Já jsem myslel, že když jste veřejná informační služba, že si k vám člověk může jít pro informace. Co tedy děláte? My děláme informační systémy, software, systémy kreditních karet, otvírače dveří a jiné. Takže o krtcích nevíte zhola nic?
O krtcích to vám možná řekne něco ochranář přírody, pan Makoň. Děkuju. Prosím. Jak vidíte, ani u odborníků jsme nepochodili. Zkusíme se tedy obrátit na lidi, kteří zvířatům a přírodě zasvětili celý svůj život. Dobrý den, já bych vám rád položil jednu otázku. Víte, jak krtek dělá hromádku? Tak nevím. V podstatě nevím. Předpokládám, že předníma packama. I když pokud se zamyslím nad druhým smyslem, tak jako každý savec rektálně, že jo? Čili vykaká si hromádku. My jsme měli přece jenom na mysli tu hromádku, která se objevuje v populárních kreslených filmech a vzniká na zeleném trávníku. Nám se zdá nepravděpodobné, že krtek, který leze ze země, dokáže před sebe tu hlínu vyházet nahoru. Tak mně se to nezdá nepravděpodobné, já bych viděl vysvětlení buď to pomocí předních končetin nebo pomocí hlavy. Ale je to momentální vysvětlení, co mi napadá. Když vezmeme pomocí předních končetin, já si představuji, že ten krtek leze pod zemí a snaží se vyhrabat nějaký tunel a tu zeminu musí tím pohybem těch tlapek dávat spíš za sebe. To by tedy znamenalo, že ta hromádka může vzniknout jenom v předpokladu, že krtek jde po povrchu a zavrtává se do země. Tak pak mi ještě napadl vlastně úplný krouživý pohyb těch pacinek, jako princip korečkového rypadla, takže ne za sebe, ale krouživě před sebe. A nezdá se vám to nepravděpodobné, že by krouživě před sebe posunoval hlínu do míst, kde má vlastně tu hlínu odebírat? Je to divné, ale příroda je mocná čarodějka. Děkuju. Jak vidíte, zdánlivě jednoduchá otázka a najít odpověď skutečně není jednoduché. Nezbývá než se smířit s tím, že i skutečně kvalitní animované filmy nadále nás i naše děti budou uvádět v omyly, které nám možná vydrží celý život. A příště se budeme věnovat dalšímu zajímavému tématu. Budeme zjišťovat, proč některé figurky z kindervajíček ve tmě svítí. Tak já vím, si řeknete, no tak co, tak je tam fosfor, že jo, tak to svítí. No jo. Jenomže fosfor je smrtelně jedovatý, prosím vás. A my budeme dávat dětem do hraček jed, aby jim to svítilo, jo? Takhle si to představujete. Tak a jaká je pravda teda? No, to nevíme. To skutečně nevíme a skutečně to